Pijácké desatero z antické poezie. Když prvně napijí se, hned hrdlo vyčistí se. Při druhém ale pití vše v radosti se třpití. Štěstí mám ještě více, když piji do třetice. Jak vypiji už čtyři, bujnost se v hrudi šíří. Když pátou piji pintu, mám v hlavě jako v labirintu. Po šestém dále loku, jistotu nemám v oku. Po sedmém dále vínu, mám v hlavě jako v mlýnu. A pak ještě osmá číše a již se vznáším výše. Devátá k zdraví není, je spíše na umření. Konečně při deseti vše musím vyzvraceti.